William Wallace, neohrožený a bez pochyby velmi statečný vůdce povstání Skotů proti anglickým utlačovatelům, který se dostal do podvědomí všech díky slavnému snímku z roku 1995 režiséra a hlavního představitele filmové role Mela Gibsona. Kdo byl ale William Wallace ve skutečnosti a jak se liší filmové zpracování od známé skutečnosti a dostupných faktů? To je námětem tohoto dokumentu, během jeho sledování se dozvíte podrobnosti pozadí události vzniku nesmrtelné legendy a seznámíte se také i s průběhem několika klíčových bitev skotských dějin. O postavě Williama Wallace toho bohužel víme jen velmi málo, a to jednoduše proto, že soudobým kronikářům nestál v mnoha ohledech za zmínku. Vše, co v našich moderních dějinách utváří pohled na jeho postavu, vychází z veršovaného eposu takzvaného Slepého Harryho, který byl sepsán ve staré a dnes již nesrozumitelné skotštině. Jeho datace sahá do hloubky kolem roku 1470 a v tištěné podobě spatřil světlo světa až roku 1508. To znamená, že vše, co bylo známo o Williamu Wallaceovi, se do této doby, tedy více jak 170 let, šířilo výhradně ústním podáním nebo lidovými písněmi, což mohlo velmi výrazně fakta o jeho osobě dále zkreslovat. V pozdějším období 18. století pak byla jeho postava opět oživená díky Williamu Hamiltonovi z Gilbertfieldu, který jeho příběh zpřístupnil mnoha soudobým čtenářům. Zpátky však k prvotním pramenům. Slepý Harry ještě za svého života tvrdil, že jeho epos vychází ze ztraceného rukopisu Johna Blaira, Wallaceova kněze, který byl Williamovi stále na blízku a tak mohl být očitým svědkem řady událostí. Přesto, když se na tato fakta podíváme podrobně, zjistíme v nich řadu vážných faktických chyb a chronologických rozdílů, přičemž hrdinské činy samotného Wallace jsou značně přehnané. Co zůstává reálné, je následující. William Wallace se narodil přibližně kolem roku 1272. Přesně to bohužel nevíme, ale jisté je, že to muselo být někdy v polovině tohoto desetiletí mezi lety 1270 až 1275. Předek jeho rodiny, Richard Wallace, podle původního jména pocházel z Walesu a přišel do Skotska roku 1130, kdy vstoupil do služeb Waltera FitzAlana, který byl jmenován do služeb krále Davida I. Wallaceova rodina tak žila ve stínu velmi známé postavy a podporou tohoto velmože, který se později stal dědicem Stewartů Skotska a nakonec i členem královské sněmovny, získala značné výhody, včetně rytířského titulu a půdy, a to především Ayrshire a také středu Stewartova feudálního léna. A pravděpodobně právě v Ayrshire se William následným potomkům Richarda Wallace narodil. Otec William Wallace měl dva bratry, kněze, kteří jakmile malý William dospěl, dali mu odpovídající tehdejší vzdělání. Vzhledem k tomu, že starší bratři Williama John a Malcolm veřejně podporovali Roberta Bruce v nároku na skotský trůn, dalo se očekávat, že mladý William se nebude angažovat v politických záležitostech, ale nastoupí životní dráhu kněze, která byla neméně společensky významná. Nicméně přesto události na mezinárodní scéně nabraly úplně jiný spád a Williama vrhli na zcela jinou životní dráhu, která byla roku 1305 násilně ukončena smrtí na popravišti. Ale kdy se z povahy klidného a rozvážného kněze stal zkušený válečník a ochránce Skotu? O událostech Williamova vládí nevíme prakticky nic a zbývají tedy jen čiré spekulace. Je možné, že se v tomto mezidobí nechtěl stát knězem a namísto toho opustil domov a své životní zkušenosti sbíral třeba jako páže u některého ze šlechticů, kteří bojovali s anglickým králem Edwardem I. v evropských nebo velšských kampaních. Každopádně na samotný boj by byl velmi mlád, ale přesto zkušenosti musel získat, protože je celkem jisté, že uměl ovládat jízdu na koni a bojovat se všemi tehdejšími druhy sečných i vodních zbraní a dokonce ovládat i základy bojové taktiky na bojišti. Není však vyloučeno, že své zkušenosti mohl získat i jako psanec či dobrodruh. Svými odpůrci byl později totiž často nazýván, cituji, nepochybným mizerou, který byl vůdcem banditů Skotska. Objevila se dokonce i hypotéza, že by klidně mohl být stotožňován se zlodějem Williamem Le Valais,
který společně s jistým pochybným duchovním Matthew z Yorku byl chycen a usvědčen, cituji, ze vstupu do domu ctihodné Christiny Spertu, kde jí ukradl její zboží, majetek a zásoby piva v hodnotě 3 šilinků. To by však na Williama Wallace vrhalo zcela jiný pohled, než jaký znají dějiny. Dokázat se to ale nedá, a tak tyto úvahy zůstávají jen pouhými spekulacemi. Největším a nejvíce nenáviděným mužem Anglie byl proskoty anglický král Edward I. Plantagenet. Není pochyb o tom, že to byl velmi schopný panovník, jehož ambice byly kroceny jen nedostatkem finančních prostředků jeho země. V roce 1296, kdy se naplno vyhrotily vztahy mezi oběma zeměmi, bylo stárnoucímu králi již 57 let. Edward Plantagenet se narodil roku 1239 jako prvorozený syn Jindřicha III., o kterém se často říkávalo, že byl lepším posuzovatelem umění než skutečným mužem. Změkčilost a nerozhodnost jeho otce v klíčových otázkách vlády v mladém Edwardovi vyvolávaly spíše opačné reakce a věděl, že pokud si má pevně zajistit a udržet anglický trůn, bude muset získat všeobecný respekt a se svými oponenty jednat vždy tvrdě a nesmlouvavě. Edwardovi se v útlém mládí dostalo nejlepšího vzdělání. Velmi se zajímal o studia práva a dával přednost sportovním a rytířským kláním. Podle kronikářů byl pohledný, měl vysokou atletickou postavu, měřící přibližně 187 cm, za což se mu dostalo přezdívky Longshank, tedy dlouhán. Vlasy měl černé a postupně, jak stárl, mu stále více světlely, až postupně zešedivěly. Oči mu mírně šilhaly a s klesajícími víčky byly jeho rysy postupně propadlé. Co se týče jeho povahy, byla velmi často znětlivá, ale na druhou stranu prý dokázal velmi rychle odpouštět. Přesto, jak stárl, stával se stále více zatrpklým, což postupně degradovalo do stále se prohlubujícím stivé a zlé povahy. Často také nedokázal držet slovo, ale sám se vždy dokázal před ostatními omluvit a svá rozhodnutí a činy vždy obhájit. Zajímavé je, že sám sebe vždy považoval za, cituji, velkého krále. Což byla svým způsobem pravda, protože ve své době dokázal nahnat strach nejednomu panovníku tehdejší Evropy. Edward I. nastoupil na anglický trůn roku 1274 ve věku 35 let. V této době byl na vrcholu svých fyzických sil a byl obdivován jak doma, tak i v zahraničí. Účastnil se celé řady bitev, a to jak na domácí půdě, tak i svaté zemi, i proti králi Francie, kde si chtěl udržet vliv nad Gaskoňskem, které v té době patřilo Plantagenetům. Svůj vliv uplatňoval také proti Walesu, který byl později anektován a za jeho vlády připojen k Anglii. Přesto musel stále čelit sílícímu odporu. Jeho snahy a ambice získat si i nadvládu nad Skotskem se objevily až o několik let po tragické smrti skotského krále Alexandra III., který po sobě nezanechal legitimního dědice. Rada regentů Skotska tehdy Edwarda informovala o vzniklé situaci v zemi, ale Edward tou dobou pobývající ve svém Gaskoňsku neučinil žádné konkrétní rozhodnutí. Až v létě roku 1289, tedy asi po 3 letech, navrhl Edward sňatek mezi jeho nedospělým synem Edwardem z Kýrnarvonu a vnučkou zemřelého krále Alexandra Markétou, řečenou norskou panou. I když byla roku 1290 podepsána smlouva dokladující, že Skotsko bude do doby sňatku vystupovat jako suverénní království, z této smlouvy nakonec sešlo, protože Markéta krátce po svém návratu do země podlehla nemoci. Hra o skotský trůn se tak mohla znovu otevřít. V té době již dospělo neuvěřitelných 16 uchazečů o trůn, z nich však jen několik málo bylo právoplatných a mělo tak legitimní nárok se o tento post ucházet. Edward I. si mezitím uvědomil, že by mohl o tuto příležitost přijít a v květnu roku 1291 se sešel se Skoty na hranici v Nottinghamu na řece Tweed a se silnou armádou v zádech radě regentům sdělil, že jedině on je schopen zajistit mír v zemi a Skotsku tak vládnout. To však vyžadovalo, aby armáda převzala kontrolu nad všemi královskými hrady. I když nejsou přesně známy detaily těchto jednání, rada regentů nakonec pod jeho tlakem ustoupila a dala Edwardovi možnost uplatnit svůj vliv na dění v zemi. V té době však o nástupnictví žádali také 2 legitimní následníci. Prvním byl v 8. generaci Robert Bruce, známý též jako uchazeč, kterého podporovalo i rodina Williama Wallace.
Druhý uchazeč, John Balliol, který sice měl ve Skotsku své podporovatele z řad šlechty, ale obecně však v zemi oblíben nebyl. Bylo tomu tak proto, že měl rozsáhlé majetky i pozemky v Anglii, severní Francii i Skotsku, ale protože se v zemi příliš nezdržoval, byl považován spíše za cizince. Edward pochopitelně věděl, že sedět na dvou trůnech nemůže a svou moc by prosazoval jen těžko, proto se rozhodl podpořit v nástupnictví právě Balliola, protože měl pocit, že díky majetkům v Anglii má nad ním vliv. Balliol na oplátku podpory přislíbil věrnost jemu i jeho království, což na druhou stranu dávalo Edwardovi možnost v případě válečného konfliktu počítat i s jeho vojskem. Jednání byla přesto dlouhá, ale nakonec v prosinci roku 1292 byl Balliol ve Scone korunován a stal se tak legitimním skotským králem. Edward, který mezitím umístil část své armády do královských skotských hradů k jejich kontrole, měl po korunovaci posádky opět stáhnout zpět do Anglie, ale neučinil tak, což znamenalo, že si nad hrady stále ponechával svou kontrolu. Předání královských hradů Johnu Balliolovi bylo tak jen formální, což pochopitelně skotská šlechta snášela nelibě. O Balliolovi se tak často říkávalo, že má beránčí povahu a že je příliš bojácný, aby otevřel svá ústa. Není pochyb o tom, že krátce po korunovaci byl John Balliol jen loutkou v Edwardových rukách, ale jak běžel čas, stále více se chtěl z Edwardovy moci vymanit. To se naplno projevilo o rok později, roku 1293, kdy vypukla válka mezi Edwardem a francouzským králem Filipem IV. Ohledně jeho Gaskoňska, které tím bylo na francouzské půdě ohroženo. Edward Plantagenet povolal své vazaly, včetně skotského krále Johna i jeho 18 skotských lordů, ale ti na jeho žádost nereagovali a namísto toho si sestavili novou radu baronů, která anglického krále odmítla podpořit. Aby toho nebylo málo, skotští páni vyslali k francouzskému králi poselstvo s nabídkou vzájemné pomoci. Francouzský král tuto nabídku vyslyšel a sjednal s velmoži dohodu známou jako Aulická aliance. V níž bylo jasně uvedeno, že pokud bude Francie napadena Anglií, Skotsko podnikne vlastní invazi do Anglie, aby tak anglický král byl nucen bojovat na dvou frontách. Přesto, než John Balliol otevřeně vypověděl Edwardovi svou lojalitu, uplynuly další 3 roky a válka obou zemí se tak stala postupně nevyhnutelnou. V tu chvíli popularita krále Balliola dosáhla svého vrcholu. Skotsko bylo opět sjednoceno, i když část šlechty, včetně oponenta Roberta Bruce i Wallisovy rodiny, považovali krále Johna stále za slabého a váhavého cizáka. Otevřené nepřátelství mezi oběma zeměmi vypuklo roku 1296. Tou dobou byl už Edwardovi 57 let a byl velmi zahořklý nad vývojem celkové mezinárodní situace. Neměl již tolik sil jako ve svém mládí, kdy dokázal plout celé měsíce s tisíci muži do svaté země bránit křesťanské zájmy. Nedávné velské povstání mu ukázalo, že vládnout v této zemi tvrdou rukou se nemusí vždy vyplácet a politika s největším rivalem na evropském kontinentu Francií byla až příliš často na ostří meče. Jeho zájmy v Gaskoňsku tak byly ohroženy a on cítil, že vše, čeho tak pracně dosáhl v uplynulých letech, se mohlo snadno zhroutit. Přesto Edward I. byl na svůj věk velmi schopný organizátor a velitel. Skotové si byli vědomi Edwardových schopností i možností a proto shromáždili svou feudální armádu v Kedonlea poblíž Selgirku, který byl odedávna výchozím prostorem pro shromažďování skotských armád. Avšak ne všichni Skotové tehdy předvolání svého krále Johna Balliola uposlechli a není jisté, zda tak učinil i William Wallace. Řada šlechticů neměla jasný názor v otázce vedení války a měli též své vlastní zájmy na jihu Skotska nebo rozsáhlé pozemky v Anglii, o které v případě své účasti na konfliktu nechtěli rozhodně přijít. Mezi těmi, kteří nevyslyšeli volání do zbraně, byl i prominentní šlechtic Patrick hrabě z Dunbaru, který byl nejvíce lojální králi Edwardovi, stejně jako Robert Bruce, který zase neměl příliš v lásce krále Johna a neměl s ním žádný zavazující vztah, který by ho opravňoval dodržet feudální zákon. Zbytek velmožů se nedostavil, a to jen jednoduše proto, že králi Edwardovi odpřisáhli nedávno na hradě Wark svou věrnost. Zkrátka, skotská šlechta nebyla v té době jednotná, což byl hlavní důvod k pozdějšímu selhání. Ale nepředbíhejme událostem. Skotský král John Balliol
přítomen v Kenodlí nebyl, protože scháněl další vazaly. Místo toho předal své velení Johnu Cominovi, hraběti z Buchanu, který společně s dalšími 11 významnými hrabaty zahájil ozbrojené akce a sám na vlastní pěst na přelomu března a dubna 1296 překročil řeku Solway a vtrhl tak do Anglie. Tažení, které zaznamenali tehdejší kronikáři, bylo zcela zničující. Rabování, vraždění a vypalování pohraničních vesnic nebylo ničím výjimečným. Jeden z kronikářů převorství Leiner Kostu ve svém záznamu uvedl následující, cituji, hořící domy, poražení muži a rozehnaný dobytek a ve dvou následujících dnech násilně přepadené město Kerlisle. Útočníci však selhali ve svém pokusu město obsadit a nakonec třetího dne odtáhli. Skotská armáda pokračovala dál na Leiner Kost, kde nájezdníci poškodili i několik klášterních domů. Druhý proud skotské armády se mezitím shromáždil u Yerburgu a od počátku dubna pak překročil hranici Northumberlandu a Cumberlandu a postupoval na Hexham. Další rozhořčený kronikář Leiner Kostu zaznamenal zvěrstva spáchaná skotskou armádou, kdy je obvinil z upalování živých v Cordbridge, ležícího východně od Hexhamu. Kronikář do své knihy zapsal, cituji, asi dvěma stům malým učencům, kteří se tou dobou nacházeli ve škole, učíc se právě psaní prvních dopisů a mluvnici, bylo odepřeno přes zatrasené dveře opustit prostor jejich školy, která byla záhy zapálena. V dalších záznamech uvedl i soupis zvěrstev páchaných na starých ženách, matkách s dětmi a dokonce i na dětech samotných, které byly podle jeho slov, cituji, vyhazovány do vzduchu a napichovány na hroty kopí. Všichni se pak předháněli v krutostech na místních učencích. Ničení anglického pohraničí a páchaná zvěrstva byla zcela zbytečná, ale na poměry středověku patrně běžná. Nejenže neměla šanci Anglii výrazně ohrozit či porazit, ale naopak Edvarda rozlítila natolik, že se snažil urychlit formování jeho armády a přenést konflikt na území Skotska co nejdříve. Edvardovi se podařilo shromáždit úctyhodnou sílu 10 000 pěších, které doprovázelo až 1100 jezdců. Když nakonec Edvard I. překročil se svými vojsky 28. března 1296 řeku Tweed poblíž Coldstreamu, nacházela se skotská armáda ještě na území Anglie a musela se rychle stáhnout zpět, aniž by dosáhla nějakého významného úspěchu. Edwardova armáda mezitím postoupila dál na východ směrem k Berwicku na řece Tweed. V té době byl Berwick významným pohraničním městem, vládl zde čilý obchodní ruch, a to nejen z Anglií, ale i Francií a dalšími zámořskými zeměmi. Po usilovném pochodu na zítří 29. března Edward dorazil k branám města a dožadoval se jeho vstupu a podrobení obyvatel. Ti se mu za hradbami vysmáli a podle kronikářů, cituji, muži si sundávali kalhoty a vystrčili na něj své zadnice. To pochopitelně rozčililo Edvarda natolik, že zahájil masivní útok, a to nejen ze souše, ale i z moře, kde měl svou zásobovací flotilu, která měla sledovat po moři jeho postup na sever. Ačkoliv tato část obojživelné operace díky špatným větrům a horší ohledatelnosti tehdejších plavidel se neobešla beze ztrát, pozemní útok byl natolik efektní, že obránce dřevěné palisády zcela ochromil. Odpor se brzy zroutil a demoralizovaní obránci město Edvardovi vydali. Zatímco většina obyvatel prchala do svých domů, skupina asi 30 vlámských obchodníků se odmítla vzdát a hájila po určitou dobu opevněnou kamennou budovu Red Hall, kde měla patrně uskladněné i své zboží. V mezidobí, kdy Edwardův mladší bratranec Richard z Cornwallu zvedl hledí svého helmu, aby se mohl pořádně nadechnout a obhlednout situaci, byl jedním z vlámských obránců výstřelem z kuše smrtelně zasažen. Podle dostupných zdrojů se zdá, že to byla patrně jediná ztráta, kterou Angličané utrpěli, ale Edwardem tato ztráta natolik silně otřásla, že v něm záhy probudila zuřící hněv. Kronikář později napsal, že se choval, cituji, jako divočák pronásledovaný psy. Ačkoliv posádka Red Hallu se chtěla patrně vzdát, nedostala šanci a v zapálené budově uhořela. Když to spatřil zbytek posádky města, ochotně se pod příslibem bezpečí vzdal a ženám i s dětmi bylo dovoleno město opustit. Měšťané však museli za své předešlé urážky tvrdě zaplatit. Edward své vojáky v plenění města dokonce pobízel a všichni jeho příkaz ochotně splnili. Rabování se pochopitelně neobešlo bez násilí.
Zprávy o vyplenění města se tak brzy rozšířily dál na sever a z části podlomily morálku obyvatel dalších měst. Edward nakonec strávil ve vyplněném Berwicku 4 týdny a po celou dobu se snažil obnovit a vylepšit opevnění tak, aby se z tohoto města mohlo stát jeho nové správní centrum a nástupní prostor pro další postup na sever. Edward jmenoval do funkce pokladníka Skotska Hugha Cressinghama, který si svůj úřad zřídil v tomto městě. Cressingham byl obtloustlý, úplatný a velmi chamtivý člověk, nicméně k Edwardovi byl loajální. Edward věděl, že Skoty rozhodně šetřit nebude a postará se o to, aby výběr daní byl co možná nejefektivnější. Vyhnaní obyvatelé se až na pár výjimek vrátili, ale většinu obyvatel města od této doby tvořili noví angličtí přistěhovalci a obchodníci. Skotská armáda, která byla rozdělená do dvou částí, měla čas se v klidu stáhnout z Anglie zpět do země a shromáždila své síly na výšině u Dunbaru, hradu, který i s malým přístavem patřil Patriku hraběti z Dunbaru. Ten se vydal na jih do Berwicku, aby Edwarda ujistil o své loajalitě a projednal s ním i jeho další plány. Jeho nadšení pro zblížení s anglickým králem však jeho žena příliš nezdílela a tak, co byl její manžel pryč, otevřela brány hradu skotské armádě, která hrad i s okolní výšinou Dunhillu ovládla. Protože anglický král zjistil s pomocí zvědů, že ztratil jeho vazal kontrolu nad svým hradem, vyčlenil početní předvoj, jehož velení svěřil svému příbuznému, zkušenému 57-letému Johnu de Warrenovi, hraběti ze Surrey, který Edwarda doprovázel v mnoha kampaních a měl tak bohaté zkušenosti s vedením vojska. K samotné bitvě u hradu Dunbar došlo 27. dubna léta páně 1296. Skotové měli tehdy velkou výhodu v postavení na výšině Dunhill a ovládnutí i samotného hradu. Přesto však, když se anglická armáda objevila, stála na výšině a nepodnikla nic konkrétního. Hrabě ze Surrey vyčlenil malý oddíl, který měl zaměstnat obránce hradu, od nichž však žádná větší akce nehrozila a se zbytkem početné armády, bohužel zde není přesný početní záznam všech korouhví, postupoval k obráncům směrem proti výšině. Zde se však vývoj bitvy stává z historického hlediska nepřehledným. Angličané v postupu k výšině překonali říčku Spotburn, jejíž břehy musely být po jarních deštích značně rozbahněné. To patrně jejich postup zdrželo nebo narušilo sestavu a velitel skotské armády hrabě z Buchanu, jehož jádro mělo tvořit až 300 těžkých jezdců s blíže nespecifikovatelným množstvím pěchoty, byl netrpělivý a rozhodl se pro překvapující útok. A tak jízda vyrazila vpřed, následována pomalou pěchotou. Když se jízda dostala do kontaktu s Angličany, zpomalila patrně nevhodným bahnitým terénem a byla zasypána přesnou střelbou velských lučišníků, kterým se podařilo oddělit od nich i jejich pěchotu, která utrpěla značné ztráty a nemohla tak jízdu podpořit. Bitva u Dunbaru byla v podstatě rozhodnuta během několika desítek minut. Johnu de Warrenovi, hraběti ze Surrey, se podařilo obklíčit většinu jízdy a zajmout na 171 hrabat, rytířů a dalších představitelů skotské nižší šlechty. Po bitvě byla skotská pěchota rozehnána a většina prominentních velmožů zajata a dopravena do londýnského Toweru, zatímco zbytek byl rozeset po věznicích střední a jižní Anglie. Andrew Murray, který byl později spolu s Williamem Wallisem hlavní ústřední postavou skotského povstání, byl v této době pouhým pážetem. Byl poslán do hradu Chester, který ležel nejblíže hranici, aby se zde staral o vězně z bitvy u Dunbaru. Výkvět skotského rytířstva byl tedy pod zámkem a čekal na Edwardovou milost, již se mnozí díky otřesným podmínkám ve vězení nedočkali. Sám král Edward I. byl s výsledkem bitvy spokojen. I když ještě došlo k několika menším potyčkám, odpor Skotů byl zlomen. Posádky skotských hradů se jeden po druhém vzdávaly a předávaly klíče do rukou novým anglickým správcům. Edwardovo vojsko nyní postupovalo zemí bez odporu, ale přesto pomalu, protože řešilo stále problémy se zásobováním. Po bitvě u Dunbaru se stočilo nejprve na jih, do Lodru, a odtud zamířilo dál na sever do Edinburgu, kam dorazilo 6. června. O týden později, 13. června, došlo do Line Light Go, kde doplnila armáda zásoby a vyrazila na druhý den do Stirlingu. Za 10 dní prošla Auchterarderem, až dorazila 21. června do Perthu.
Kampaň roku 1296 byla tak exhibicí anglické armády a mocí anglického krále Edwarda I. Skotský král John Balliol, který nebyl bitvy u Dunbaru přítomen, se stáhl do Brechinu a vyčkával příjezdu Edwarda, který do města dorazil 10. července. Když se oba králové střetli v tváří tvář, došlo pro Balliola na ponižující incident, kdy mu Edward osobně strhal z jeho pláště královský erb, přičemž podle kronikářů zvolal, cituji, Tuimetebacht, což ve volném překladu znamenalo holý plášť. Takto ponížen byl skotský král zajat a dopraven do londýnského Toweru. Nyní už zbývalo ponížit už jen zbytek národa a znesvětit jeho symboly. Do Anglie byly tak odvezeny všechny úřední záznamy a posvátný černý kříž. Kámen osudu ve Scone, na kterém byli od nepaměti korunováni všichni panovníci Skotska, byl demontován a přepraven do Westminsterského opatství, kde na něj byl umístěn dřevěný stolec. Tím bylo jasně řečeno, že odteď už nebude ve Skotsku korunován žádný král, který by předtím nebyl posvěcen vůlí anglického krále. Bruce z Annandale, bezmocný otec Roberta Bruce z Bannockburnu, si dokonce v naivní představě začal pohrávat s myšlenkou, že by mohl být za svou loajalitu k anglickému králi korunován příštím skotským králem. Jeho naděje však brzy pohasla, když mu zatrpklý Edward na jeho žádost suše odvětil slovy, cituji, teď nemáme nic jiného na práci, ale svěřit království zrovna vám? Bylo tedy jasné, že v dohledné době Skotsko krále mít nebude. Edwardova armáda pak postupovala dál na sever, až 26. července dorazila do Elginu, odkud se pak stočila opět k jihu a rozdělena do tří proudů postupně prošla středem Skotska. Král si mezitím nechal svolat všechny zbývající velmože a majitele půdy Skotska a nařídil jim, aby se dostavili do správního centra v Berwicku, kde měla být jejich vlastnická práva půdy přehodnocena a kde měli všichni přísát jemu věrnost. Každý, kdo tak neučinil, byl vystaven riziku, že přijde o svou půdu. V Berwicku tak vznikl nový právní dokument nazvaný Regmanův list, ve kterém byly uvedeny podpisy všech 2000 skotských pánů, kteří se stali novými vlastníky půdy. Je zajímavé, že na tomto listu jméno Williama Wallace nenajdeme, ale je na něm pravděpodobně jméno jeho otce Alana Wallace, coby držitele půdy Ayrshire. Avšak jeho pečeť je jiná a neobsahuje lva, pod kterým byl později William Wallace znám. Je možné, že Wallace se své rodiny vzdal nebo jednoduše kvůli jejich ochraně změnil identitu. Každopádně William Wallace se podobného jednání odmítl účastnit, čímž Edwardovu vládu nad Skotskem neuznával. Po dalším měsíci stráveném ve Skotsku se nakonec Edward I. se svou armádou stáhl zpět do Anglie. Svou vládu předal Williamu Ormsbymu, co by nejvyššímu soudci v zemi a lakotnému a hrabivému pokladníkovi Hughi Cressinghamovi, který měl pro Edwarda vybírat zemi daně. Když pak anglický král míjel 17. září 1296 hraniční kámen Skotska, údajně pronesl následující jízlivou poznámku v tomto smyslu. Cituji, to je úleva jako zbavit se lejna. Krátce poté, co Edward I. opustil se svou armádou Skotsko, začali Skotové vnímat přítomnost anglických úředníků i anglických vojáků s velkou nelibostí. Nikdo nebyl připraven na to, že národ ztratil svou svrchovanost tak rychle a přibývající špatné zkušenosti dali vzniknout celé řadě lokálních sporů, které na počátku roku 1297 přerostly v otevřené povstání. Lidé, kteří měli obecně velmi málo informací, spoléhali na jejich získávání od církevních hodnostářů, kteří na pravidelných bohoslužbách mohli lidem sdělovat, k jakým nepravostem během nadvlády dochází. Netrvalo dlouho a Angličané obvinili vlivného Roberta Wisharta, biskupa z Glasgow a Jamesa Stewarta z vyvolání rebelie a žádali spravedlnost. Edward I. si dobře uvědomoval, že jestliže má udržet skotský lid na uzdě, musí jmenovat do čela skotské církve anglické kněze. Věděl, že tak zamezí šíření podvratných myšlenek a navíc bude moci skotské masy lépe ovládat. Nebylo tajemstvím, že James Stewart a Robert Wishart byli v těsném spojení s Williamem Wallacem. Nebylo však jisté, zda oni nebo Wallace sám nabádal ke vzpouře, ale každopádně se ví, že Stewart sám byl jedním z mála skotských pánů, kteří později hráli v povstání významnou úlohu, i když výsledek případné prohry by byl pro něj jistě zničující. Každopádně všichni věřili v úspěch. Ostatní baroni se vyjadřovali ke vzpouře však jen velmi váhavě. Věděli, že by riskovali své postavení i ztrátu půdy, ale na druhou stranu nechtěli stát úplně stranou.
Jejich postavení tak nejlépe shrnul Walter Guysborough, který ve své kronice zapsal, cituji, obyčejní lidé následovali Wallace jako svého vůdce a vladaře, zatímco přívrženci velkých lordů se ho jen drželi, přičemž lordi samotní se sami ukazovali v přítomnosti anglického krále tělem, ale srdcem byli na opačné straně. Každopádně James Stewart a William Wallace dobře věděli, že povstání má šanci na úspěch. Anglické posádky skotských hradů byly slabé a několik desítek králových úředníků a soudců nemělo rozhodně představovat problém. Než však Edward Plantagenet stačil vyměnit kněze, došlo k poslední pověstné kapce, kdy králu výběrčí daní Hugh Cressingham vydal nařízení, že má být veškerá vlna ve Skotsku vydána k prodeji do Flander, aby mohla být zafinancována Edwardova válka s Francií. I když bylo původně zamýšleno, že majitelům vlny bude dána odpovídající náhrada, ke kompenzaci patrně nedošlo a lidé nabyli dojmu, že přijdou o své živobytí. Navíc hrozilo, že s nadcházejícím konfliktem budou muset majitelé půdy podle feudálních zákonů poskytnout muže do války, což bylo také nepřijatelné. Všichni se tak začali cítit v ohrožení a bylo celkem jisté, že povstání je na spadnutí. O tom, co dělal William Wallace před začátkem povstání, nemají historici jasno. Neexistují totiž žádné záznamy, které by jeho činnost osvětlily. Malou představu o tom, co se stalo, nám podává pouze slepý Harry, který ve své písni uvedl, že Wallace se pomstil za vraždu své manželky nebo snad milenky Marion Braithwool, dědičky Lemingtonu, kterou zneužil a zabil podlý anglický šerif Sir William Heselrig, který tou dobou pobýval v Lanarku, kde předsedal tamnímu soudu. Wallace po smrti své choti shromáždil skupinu nájezdníků a v nočním přepadu napadl šerifa a jeho muže, přičemž je zanechali ležet zakrvácené na zemi a město v plamenech. Kronika Skala popisuje výpověď očitého svědka celé události, který tu v květnu roku 1297 pobýval v Lanarku v době, kdy zde působil i Heselry. Svědek Grey popsal i muka svého otce Tomase, který byl během nájezdu smrtelně raněn. Sám Grey pak ležel v bezvědomí, zcela svlečený celou noc na zemi a podle jeho slov ho zachránil jen žár z hořících domů, takže chladnou noc přečkal a neprochladl. Wallace se tak stal po tomto činu národním hrdinou a tak skotský kronikář Fordun napsal následující. Cituji, od té doby se k němu přimkli všichni, kteří měli zahořklé srdce a trpěli útlakem otroctví pod nesnesitelnou knutou anglické nadvlády a požadovali, aby se stal jejich vůdcem. Angličané byli pochopitelně tímto činem pobouřeni a chtěli pochopitelně vydání zločinců spravedlnosti. Než však stačili cokoliv podniknout, Wallace shromáždil další muže, včetně jednotek Sira Williama Douglase a na koních a ponících napadli Scone. Wallace věděl, že nyní musí napadnout představitele výkonné moci v zemi a tím byl William Ormsby, co by nejvyšší anglický soudce přímo zastupujícího krále. Ale William Ormsby byl včas svými lidmi varován a Wallaceově nájezdu unikl. I tak ale začaly Angličanům ve Skotsku horké chvíle. Většina královských hradů se s posádkami dostala do izolace a výjíždět ze svých sídel na hlídky nebo podnikat další přesuny začalo být nebezpečné. Měsíc květen pomalu končil a anglický král Edward I. za neprázdněný problémy ve Francii nemohl zatím podniknout nic konkrétního. V prvních týdnech měsíce června došlo k dalším významným událostem. Celé jihozápadní Skotsko povstalo. K Wallaceovi se přidali další stoupenci, vedení biskupem z Glasgow, Robertem Wishartem a Jamesem Stewartem a také Robertem Brucem, hrabětem z Garricku, co by budoucím králem Skotska. Rozuřený Edward vyslal ze severu několik oddílů pod vedením Roberta Clifforda s rozkazem zatknout a uvěznit všechny narušitele míru. Skotská šlechta se rázného kroku zalekla a bez zjevné podpory povstání se stáhla do Irvine, kde zahájila s Angličany sérii vyjednávání o podmínkách podrobení. Wallace v tomto období nečekal, až jak jednání dopadnou, a dál posiloval svoji moc a soustředoval kolem sebe další muže, a to s částečnou podporou skotské šlechty, která se ho na oko ale zřekla. Podmínky přijaté kapitulace byly opět pro šlechtice ponižující, což je v očích vlastních podaných ještě více zdiskreditovalo a našel se pouze jeden, rytíř Richard Lundy, který byl natolik zhnusen jednáními, že se přidal na stranu Wallace.
Avšak Wallace část svých stoupenců ztratil, když si během jednání Angličané vyžádali hlavy povstalců. Aby si Robert Bruce zachoval před Angličany loajální tvář, během jednání obrátil a nechal zatknout Roberta Wisharta, který byl uvězněn na hraně Roxburgh, a také Williama Douglase, který s Wallacem napadl Scone. Ten dopadl nejhůře, protože byl držen v řetězech na hradě v Berwicku, kde z něho žalářníci, podle slov jednoho z kronikářů, udělali, cituji, z prostého divocha. Odtud byl pak převezen do londýnského Toweru, kde za potupných podmínek zemřel. William Wallace musel hledat další spojence. Velmi významného našel v Andrew Murrayovi, který se na počátku roku dostal z vězení na Chesterském hradě, kde se staral o vězně z bitvy o Dunbaru. Částečně s fyzicky podlomeným zdravím se vrátil na severovýchod Skotska, kde jeho rodina vlastnila rozsáhlé pozemky a sám tam začal organizovat spouru. Jako rytíř vysokého postavení se z něj stal přirozený vůdce povstání severu, shromáždil kolem sebe věrné a překvapivým útokem chtěl získat hrad Arka, který ležel na břehu jezera Loch Ness. Angličané však tou dobou byli varováni a díky jejich ostražitosti hrad překvapivě uhájili a udrželi ho až do příštího roku. Neúspěch u Arkadu však Skoty neodradil a v srpnu 1297 se jim podařilo nakonec získat překvapivými nájezdy hrady Inverness, Elgin a Banff, čímž osvobodili celou oblast Moray. Další na řadě byl hrad Aberdeen, který pro Skoty získal Henry de Langton. Král Edward I., pro něhož se situace ve Francii zdála být vážnější, nechal překvapivě v létě propustit většinu šlechticů z bitvy od Dunbaru pod podmínkou, že ho podpoří ve Flandrech, a nařídil Johnu Cominovi z Badenochu a Johnu Cominovi z Buchanu, aby potlačili spouru ve Skotsku. Hugh Cressingham situaci v propuštění šlechticů neviděl tak optimisticky a varoval Edwarda, že loajalita šlechticů je jen předstíraná. V dopisech o situaci ve Skotsku, které se do dnešních dnů dochovaly, tehdy napsal, cituji, většina mých úředníků byla zabita, jiní jsou obleženi nebo uvězněni, nebo jsou nuceni své správní oblasti opustit a neodvažují se do nich vrátit. V jiných oblastech si Skotové jmenovali a ustavili nové byřice a úředníky. Žádné hrabství od Berwicku až po Roxburghshire není řádně drženo nebo chráněno. Povstání proti Angličanům bylo tedy živelné a Skotsko pomalu získávalo zpět svou svobodu. Obnova vlády v hrabstvích umožnila znovu dovádět daně a lépe organizovat odvody. Bylo nutné shromáždit všechny bojeschopné muže a zajistit jim požadovaný výcvik, protože bylo celkem jisté, že Angličané se opět vrátí a tentokrát opět se silnou armádou. Formování bojových oddílů pod Wallaceovým vedením probíhalo v klidu Selkirského lesa. Řada rekrutů neměla žádné bojové zkušenosti, takže je bylo nutné vycvičit v bojových dovednostech s kopími, meči i střelbou z luků. Když pak byl základní výcvik se zbraněmi u všech dokončen, vyrazil Wallace v srpnu proti oblasti severně od Ford. Se svými skupinami se spojil se sirem Andrew Murrayem a společnými silami se převalili přes Peachir a Fife. Vrcholem jejich společných akcí bylo, když začátkem září oblehli společně hrad Dundee. Ten však zdoroval tak urputně, že se nájezdníci rozhodli obléhání zanechat a vyčlenili kolem hradu jen menší síly z oblasti Dundee, zatímco se zbytkem armády zamířili na jih ke Stirlingu, protože právě Stirling byl branou do Skotska a bylo celkem jasné, že tudy Angličané budou muset projít, pokud chtějí získat zpět ztracený sever. Samotný hrad Stirling byl však stále v anglických rukou. Král Edward se mezi tím 22. srpna plavil na své lodi do Flander, a tak skotský problém musel řešit opět John de Warenne, hrabě ze Surrey, který zvítězil u Dunbaru. Angličané nařídili loajální skotské šlechtě, včetně Roberta Bruce, aby povolala své síly a spojila se s Warennovou družinou v Berwicku a společně pak vyrazili do Roxburghu, kde na něj již čekali síly pokladníka Hugha Cressinghama, který mezitím shromáždil asi 300 jezdců a 10 000 pěších, z nich však 1/3 nakonec odpadla a kampaně se neúčastnila. Co se týče logistiky, měli Angličané nyní problém, protože velkou částí zásobovací flotily disponoval král ve Flandrech, takže nemohli invazní sílu do Skotska podporovat z moře, jako tomu bylo v loňském roce. Všichni se proto museli vydat do Roxburghu a odtud postupovat co nejkratší cestou na sever, na Edinburgh a Stirling. Jejich postup byl však velmi pomalý, protože kolony následovaly zásobovací vozy a další trén.
Anglická armáda pomalým postupem dorazila do prostoru Stirlingu v odpoledních hodinách 10. září. Její síly se rozprostřely podél ušlapané silnice, ale úzký dřevěný most na druhý břeh řeky Forth zatím nepřekročili. Dnes tento most již neexistuje a kousek dál po proudu od jeho původních dřevěných pilířů byl v 15. století postaven nový kamenný, který dnes mohou návštěvníci obdivovat jako zajímavou pamětihodnost s dobrým výhledem na památník bitvy. Nicméně tehdy byli muži i koně unaveni, a tak velitelé rozhodli, že noc stráví v podhradí Stirlingu. Bylo to účelné, protože mezi tím, co mohly být částečně doplněny zásoby a vojsko si mohlo odpočinout, velitelé navštívili posádku hradu a vyžádali si zde posily, mezi nimiž bylo i 50 střelců z kuše, kteří měli posílit kontingent 800 králových lučišníků. Navíc hrabě ze Surrey získal informace o povstalcích, kteří v tu dobu byli rozmístěni na protějších skalnatých výšinách opatství Craig. U Stirlingu se také k anglické armádě připojil i přítel Williama Wallace James Stewart, hrabě z Lennoxu, který dorazil se svým doprovodem pážat, aby tak králi vyjádřil svou loajalitu. Bylo jasné, že neměl na vybranou, protože poznal až příliš dobře na vlastní kůži útrapy anglického vězení. Přesto Stewart znal velmi dobře Williama Wallace a tak navrhl hraběti ze Surrey, zda by nemohl ještě s Willisem promluvit a přesvědčit ho, aby přistoupil k mírovým jednáním. Hrabě s ním souhlasil a vyslal Stewarta, aby Andrew Murray s Wallacem na výšinách ještě téhož dne navštívil. Jednání dopadla pochopitelně bezvýsledně. Wallace svého přítele rázně odmítl a když se Stewart vracel do tábora, vyhledal hraběte ze Surrey a sdělil mu jako odpověď, že mu zítra pošle k podpoře 40 těžkých jezdců. Než však James Stewart zmizel ve tmě, projel anglickým táborem, kde došlo k nečekanému incidentu se skupinou vracejících se pícníků. Co bylo příčinou rozepře, nevíme, ale došlo ke střetu, kdy jeden anglický pěšák se dostal s ním do slovního sporu a hrabě na něho vytáhl meč a vojáka zranil do krku. Tento incident okamžitě vzbudil ve vojsku vlnu nevole a raněného dopravili k hraběti. Všichni se dovolávali pomsty, ale hrabě ze Surrey si zachoval chladnou hlavu a řekl mužům, ať počkají do rána a uvidí, zdali skotský pán svůj slib dodrží. Nastal večer a hrabě ze Surrey vydal rozkazy, aby se všichni připravili na zítřejší přechod řeky. Do okolí byly vyslány hlídky, které měly pročesat terén a najít vhodnější brod, protože most byl příliš úzký a dovoloval postup jen dvou jezdců jedoucích vedle sebe nebo 3 až 4 stojících mužů. To mohl být problém pro zbytek trénu, ale 660-letý hrabě, jehož zdraví už tou dobou nebylo nejlepší, byl unaven a tak tyto detaily nechtěl již řešit a odešel do svého stanu s tím, že nechce být rušen. Jak bylo řečeno, Wallaceova armáda byla den před bitvou u Stirlingu rozmístěna na výšinách opatství Craig, kam se přesunula od hradu Dundee, který se nakonec vzdal svým oblehatelům ještě před bitvou u Stirlingu. Výšiny opatství Craig byly velmi výhodné pro rozmístění armády, protože celý prostor údolí řeky Forth měla skotská armáda jak na dlani. Wallace věděl, že se anglická armáda pokusí zítra most u Stirlingu překonat a bylo jasné, že jeho útok musí být dobře naplánován. V této době měl k dispozici převážně pěchotu v síle jen asi 6000 mužů, která byla rozdělena do 10 celků, které bychom dnes mohli označit jako prapory. Nejmenší jednotkou byl tehdy tzv. Quaternion o 4 až 5 mužích, který se často spojoval do 2 do tzv. Decurion, tedy formaci o 10 mužích. Hlavní základní formací byly v podstatě roty o 100 mužích složené z 10 dekurionů, které se násobily dále 6, až vytvořily formaci o 600 mužích, které velel Chiriáč. Těch měl Wallace, jak bylo řečeno, 10. Jejich základní zbraní bylo převážně dlouhé kopí nebo píka, která na délku měřila od 12 do 14 stop. Vedlejšími zbraněmi pak byly meče nebo sekery. Velkou slabinou Skotů však byla jízda, protože Wallace měl k dispozici jen asi 180 převážně lehkých jezdců. I když mu některá hrabata, včetně kominů, pomohla a těžké jezdce poskytla, sami se bitvy účastnit nemohli. Podobně nízké stavy měl Wallace i v lučišnících. Není přesně známo, kolik jich mohl v bitvě u Stirlingu mít, ale odhaduje se počet přibližně 400, což bylo méně, než měli Angličané.
Přesto Wallis uměl s lukem velmi dobře zacházet, takže se nedá říci, že by tento druh zbraně podcenil, ale jedinou oblastí, kde mohl naverbovat větší počet lučišníků, byl pouze selkirský nebo etrický les, kde každý muž byl od tutlého dětství v této dovednosti cvičen. V ostatních oblastech na severu země pak bylo tradiční zbraní spíše kopí, sekera nebo meč. Také je otázkou, zda Wallis v bitvě skutečně bojoval s obouručním mečem, jak bylo prezentováno ve známém snímku Mela Gibsona Statečné srdce. Tyto meče se používaly až od 16. století, takže meč, který je dnes vystaven v památníku Williama Wallise, měřící na délku 5 stop a 7 palců, nemusí být nutně jeho. Obecně se tak předpokládá, že Wallis bojoval na koni s běžným kopím a mečem, přičemž ochraně používal štít. Angličané měli naproti tomu jasnou početní převahu, i když Sir Hugh Cressingham shromáždil pro tažení na počátku 10 000 pěšáků a 350 těžkých jezdců, o část své armády během postupu přišel, a to jednoduše proto, že odmítal všem platit plný žolt. Postup se totiž protáhl a každým dnem náklady narůstaly. Každopádně v den bitvy jich měl jen asi 6400, z nichž 800 bylo lučišníků pocházejících z Walesu a 50 střelců z kuše posádky Stirlingu pod vedením Sira Richarda Waldegravea. S ranním rozbřeskem byla anglická armáda rozdělena na 4 korouhve. První tvořila předvoj, kterému vel Sir Hugh Cressingham, který měl k dispozici 1000 kopiníků pěchoty a zmíněných 850 lučišníků a střelců z kuše. Následovala druhá, jež byla tvořena 150 těžkými rytíři, kterým velel Sir Marmaduke de Twenge společně s Johnem de Warrenem, hrabětem ze Surrey. Následovala třetí, tvořená 2 sty těžkými jezdci různých šlechticů, kterou pak uzavírala poslední, čítající 4500 kopiníků, která byla patrně rozdělena ještě na menší formace. Nastal osudný den bitvy 11. září léta páně 1297. S východem slunce nastala v anglickém táboře obvyklá rutina s balením věcí a přípravou na pochod. Jednotky se začaly řadit do dohodnutých formací a Hugh Cressingham byl natolik netrpělivý, že už vydal rozkaz k přesunu svých sil předvoje na druhý břeh řeky. Když jeho síly byly asi z části na druhém břehu, přišel náhle rozkaz přesun zastavit a vrátit se zpět za řeku. Sir John de Warren, hrabě ze Surrey, nebyl tou dobou ještě vzhůru a když konečně vstal, nějakou dobu mu trvalo, než svolal poradu všech velitelů. Sir Andrew Murray s Williamem Wallisem museli tyto přesuny vidět a patrně v tu dobu bylo jejich vojsko uvedeno do pohotovosti, ale své bezpečné výšiny zatím neopouštěli. V dopoledních hodinách vydal hrabě ze Surrey rozkaz přechodu řeky. Jednotky znovu vyrazily, ale záhy dostali opět rozkaz se stáhnout zpět. To už vyvolávalo mezi vojáky nelibost. Důvodem však bylo, že do tábora dorazil skotský šlechtic James Stewart, hrabě z Lennoxu, a hrabě se domníval, že přijíždí s vyjednanou Wallisovou kapitulací. Hrabě se však hluboce mýlil, když zjistil, že se Stewart přišel jen omluvit za to, že nemůže dodat slíbených 40 těžkých rytířů. Tou dobou se však objevili v táboře také 2 dominikánští mniši z místního opatství, kteří se nabídli, že by chtěli zabránit krveprolití a tedy se ještě jednou pokusit vyjednat mír. Hrabě tedy souhlasil a když se mniši objevili na výšině opatství Craig, dostalo se jim jen památné odpovědi, kterou kronikář Kaisborough zaznamenal těmito slovy. Cituji. Vezměte zpět tuto odpověď a řekněte, že zde nejsme proto, abychom uzavřeli mír, ale proto, abychom bojovali a bránili sebe a svobodu našeho království. Jen přijďte a my vám ukážeme, co je v našich velkých vousech. Bylo jasné, že mír se vyjednat nepodaří. Angličané byli uvedeni do pohotovosti a začali v pomalém tempu překonávat řeku. William Wallis a Sir Andrew Murray, který byl patrně i hlavním velitelem skotské armády, protože Wallis velel jen svým mužům ze severu a neměl odpovídající titul, se začali formovat na úpatí kopce. Zatímco Angličané si z jejich počtu hlavy nelámali, skotská šlechta v čele s Richardem Lundym dobře věděla, že toto již není armáda, která se snadno obrátí na útěk jako u Dunbaru, ale tito muži rozhodně chtějí bojovat a mají k tomu pádný důvod. Všichni Skotové, kteří se ten den u Stirlingu shromáždili, měli obrovskou morální převahu, byli plní záště a nenávisti a chtěli Angličanům všechno ponížení oplatit. Sir Richard Lundy Warrena varoval a na poslední poradě mu sdělil údajně následující, cituji. Moji pánové, jestli překročíme most, zemřeme.
Můžeme přecházet most pouze ve dvouřadu a nepřítel se nad námi již formuje. Dá se předpokládat, že celá jejich armáda se na nás vrhne, jakmile to pro ně bude výhodné. Landý chtěl, aby postup u mostu byl zastaven a našel v okolí vhodnější přechod, který by na druhém břehu umožnil rychlé rozvinutí jízdy, která bude moci Skoty při vhodné příležitosti napadnout. Ale dohovoru se vmísili další šlechtici a došlo na rozepře. Vrcholem bylo, že se dohovoru vmísil také obtloustý pokladník krále Hatchkressingem, který nabídku Landýho odmítl a hraběti ze Surrey údajně řekl následující: Můj drahý pane, buď se zde budeme haštěřit nebo plýtvat penězi krále ve zbytečných manévrech. Nechte nás přejít řeku a splnit tak naši povinnost, pro kterou jsme se zavázali. Kressingem chtěl svou povinnost dokončit a možná si myslel, že obchvatný manévr by ještě způsobil, že by Skoti z kopců zmizeli a on by tak ztratil svůj podíl na vítězství, nebo mu záleželo jen na tom, aby v očích krále posílil svou kariéru a zvětšil tak své postavení. Každopádně Warren, který si uvědomoval stav svého vojska, se nechal pokladníkem znejistit a Landýho rady odmítl. Porada byla rozpuštěna a bylo rozhodnuto, aby se všichni zařadili ke svým jednotkám a pokračovali v přechodu řeky. Kronikář Guysborough nejlépe vylíčil situaci slovy. Cituji. Ačkoliv je to k vylíčení udivující, bylo to strašlivé pro svůj následek. Všichni tito zkušení muži, ačkoliv znali nepřítele, kterého měli před sebou, začali přecházet po mostě tak úzkém, že by po něm dokonce dva jezdci mohli jet stěží vedle sebe s velkými obtížemi, a tak všichni činili celé dopoledne bez zastavení nebo překážek do předvoje, který byl na jedné straně řeky a zbytku armády na druhé. Nebylo zde v skutku žádné lepší místo v celé zemi k vydání Angličanů do rukou Skotů a vydání tolika na pospas málu. Bylo přibližně 11 hodin a na druhém břehu se rozvinula asi třetina anglické armády v počtu 2000 mužů. Předu stanul pokladník Hatchkressingem se standartami krále a hraběte ze Surrey, kterého doprovázel se svými 50 střelci z kuše také Sir Richard Waldegrave z posádky hradu Stirling. Na bocích pak zaujala své místo těžká jízda v počtu asi 150 jízdních obávaného rytíře Marmaduke de Twenge a ve středu asi 1000 kopíníků s 800 velšskými lučišníky. Sir Andrew Murray s Wallisem sledovali pozorně situaci a během své porady nakonec usoudili, že výhodné bude, když zaútočí jako první. Důležité však bylo načasování celé akce, protože věděli, že most je příliš úzký a než ho celá anglická armáda překoná, bude to trvat několik hodin. Měli početní nevýhodu, takže museli anglickou armádu napadnout přesně v momentu, kdy nebude na druhém břehu celá, ale zároveň vyčkat, aby nenapadli jen její část, zatímco její jádro by zůstalo pro další boj zachováno. Načasování celé akce tak bylo klíčové. Skotská armáda stála od té anglické ve vzdálenosti asi 1,5 míle, zatímco Skotové již byli semknuti v 10 formacích a vyčkávali rozkazu k útoku, Angličané postupovali pomalu přes most. Jako první byl na druhém břehu jízda, následována pěchotou. Jakmile centaři se svými oddíly překonali most, okamžitě rovnali do formací a začali vytvářet pevnou linii. Wallis a Murray věděli, že musí udeřit včas a zahnat nepřítele do řeky ještě předtím, než se na druhém severním břehu skoncentruje příliš velká síla, kterou by nemuseli v boji zvládnout. Moment zahájení útoku byl spojen s rozhodnutím obou velitelů, jak Murrayho, tak i Wallise, což vyžadovalo vzájemnou koordinaci a také naprostou poslušnost jejich mužstva. Bitva započala v moment, kdy poslední jednotka předvoje 2000 mužů překonala řeku. Skotští velitelé vydali signál k útoku. Velitelé zatroubili na mocné rohy, jejíž hluk se odrazil od návrší opatství Grey a masa kopíníků vyrazila vpřed se vzteklým nadšením. Ježaté formace s tisíci kopími se valily nezadržitelně vpřed. Jak se přibližovali stále blíž a blíž, jejich velitelé přidávali na rychlosti a muže směrovali rozkazy. Wallis a Murray jeli se svými muži v čele na koních, přičemž oba měli těžkou kroužkovou zbroj z helmy a chrániče kolen i předloktí. Zbytek jízdy se držel v záloze zasáhnout, kdyby došlo k nečekanému vývoji událostí. Obě armády oddělovalo přibližně 1000 jardů, když se zdálo, že útočníci ztrácí své pevné uspořádání. Když se obě armády ocitly v dostřelu šípů, pevně se semkli muži s nejlepší výstrojí k sobě a zaujali místo na čele, aby odolali první salvě šípů, která na sebe nenechala dlouho čekat. Krupobití anglických šípů bylo děsivé a přispělo k tomu, že řady zasažených mužů padly s ošklivými zraněními k zemi. Ostatní to rozlítilo natolik, že chtěli svou pomstu ihned a za zvuků jejich rohů vyrazili rychle k nepříteli.
Most byl ještě plný vojáků, zatímco další se snažili rychle zaujmout obranou formaci vedle těch, kteří již formaci zaujali před nimi. Na anglické straně byl cítit zmatek. Mezi muži, kteří zaujali pozici jako jedni z prvních, se začali objevovat první váhavci, kterých se začal zmocňovat strach nad počtem Skotů, valících se přímo na ně. Odhodlání Skotů porazit Angličany bylo obrovské. Žádný stojící jezdec, ani lučišník nebo kopiník nemohl odolat v mase a divokosti skotského útoku. Obě formace se do sebe zapletly a bitva se proměnila v krvavou řeš, jak se Skoti prosekávali skrz směrem ohví řeky i mostu. Útočník měl početní převahu a pomalu, ale jistě začal zatlačovat obránce svými kopími do pasti vytvořené ohybem řeky. Druhý konec mostu byl bezi ve skotských rukou a anglický předvoj ztratil jedinou unikovou cestu na druhý břeh řeky. Zhuštěné formace velkého množství vojáků začaly panikařit, jejich bojové rozkazy a disciplína se začaly rychle hroutit. Angličané utrpěli obrovské ztráty. Hrabě ze Surrey, který se tou dobou nacházel za mostem na druhé straně řeky, mohl jen přiblížit nad devastací jeho armády. Pro uvězněné vojáky před bojem nebyla žádná možnost úniku. Mnoho mužů ve zbrani a dokonce mezi nimi i velký počet pěšáků zahynulo buď rukou rozzuřených Skotů nebo utonuli při pokusu o záchranu skokem do řeky. Prudký proud a těžké vrnění bylo pro ně velkou překážkou, ačkoliv nejeden rytíř se svým koněm dokázal s velkými obtížemi na druhý břeh řeky přece jen vydrápat. Lehce vyzbrojená a vystrojená velšská pěchota, čítající asi 300 mužů, se také dokázala dostat bezpečí na druhý břeh řeky s menšími potížemi, protože jejich výstroj je ve vodě tolik netížil. Jiní však takové štěstí neměli. Konstábl hradu Stirling společně s mnoha muži své posádky hradu, přes jehož pozice se přehnali útočníci jako velká voda, tragicky svým zraněním podlehl. Otilý hráč Kessingham, jež nedokázal udržet v sedle stabilitu, byl ze svého koně stržen k zemi a odvlečen skotskými vojáky, kteří ho brutálně zmasakrovali. Rytíř Marmaduke de Twenge, který měl více štěstí, z chaosu bitvy pověstně unikl. Díky tomu mohl později vylíčit svůj příběh kronikáři Guysborough. Marmaduke de Twenge hrůze sledoval, jak standarta krále a hraběta padla pod kopími Skotů k zemi. V tu chvíli mu pak došlo, že předvoj je naprosto ztracen. Shromáždil své jezdce a rozhodl se raději riskovat utonutí, než se nechat zmasakrovat řadami Skotů, kteří se valili v proudu přes jejich týl směrem k mostu. Shromáždění těžkooděnci přešli do útoku a smetli svými koňmi řadu Skotů, která se je snažila napadnout. Marmaduke de Twenge v čele oddílu si prosekal cestu směrem k mostu. Někdy v tomto momentu bitvy byl Marmadukův mladý synovec sražen z koně, který byl pod ním smrtelně raněn. Synovec křičel na ostatní jezdce o pomoc, ale ti ujížděli dál. Skoti se už k němu přibližovali, když v tom Marmaduke de Twenge strhl svého koně a vyrazil k němu, aby si mohl naskočit vzadu na jeho sedlo. Pak oba vyrazili do nejdivočejšího pekla k ještě nedotčenému konci mostu a s posledními zbytky sil si probojovali cestu do bezpečí. Marmadukův bojový ústup byl posledním aktem organizovaného odporu. Skotské vítězství bylo konečné. Hrabě ze Surrey a jeho zbytek armády mohl jen v hrůze sledovat, jak nepřítel pochytal a vztekle dobíjel vojáky ještě uvězněné v ohví severně od řeky. Hrůzu nahánějícím posledním aktu bitvy vzali Skotové pokladníkovou mrtvolu a jak Guysborough zaznamenal, cituji, stáhli ho z kůže, kterou si pak mezi sebou rozdělili, ne však jako památku, ale čistě z nenávisti k němu. Říkalo se, že i Wallace si část kůže ponechal a nechal si z ní ušít opasek, který pak nosil. Ať už je to pravda, či jen folklorní báchorka, faktem je, že Kessingham musel v posledních okamžicích před zabitím velmi trpět. S určitým uspokojením kronikář dokončil zápis v kronice s tím, že, cituji, mnoho z těch, kteří byli toho dne oklamáni, byl právě oklamán nejvíc ten, který byl slizký, nadutý, pyšný a chorobně chamtivý. Kressingamovo stažení z kůže se doneslo i králi Edwardovi a přiživilo tak celý příběh o tento děsivý akt. Těžké ztráty v bitvě však neutrpěli jen Angličané. Také Skoti přišli o několik set mužů, včetně samotného Sira Andrewa Moraye, který byl ve finále bitvy vážně raněn. I když byl z bitevní vřavy svými lidmi zachráněn, přesto svým zraněním někdy v listopadu stejného roku podlehl. To vyneslo do popředí nyní osamoceného Wallise jako vrchního velitele armády svobodného Skotska.
Sir Warren, hrabě ze Surrey, byl porážkou zdrcen. Viděl stav jeho demoralizované armády, ale z druhého břehu nemohl do boje zasáhnout. Marmadukeovi de Thvenk nařídil společně s Williamem Fitzwarrenem převzít kontrolu nad hradem Stirling se slibem, že se do 2 měsíců vrátí s novou armádou a posilami. Do té doby měli společnými silami vydržet. Skotský šlechtic James Stewart, když viděl zkázu anglické armády, využil zmatku a z anglického tábora zmizel, aby záhy po stažení anglické armády vyplenil ustupující anglický trén. Loajální Richard Lundy, který na možnost porážky Warrena upozornil, nadále setrvával v táboře a doprovázel Warrena na jich do bezpečí. Pro Skoty bylo vítězství u Stirlingu velkým úspěchem. Poníženému národu to dodalo zpět ztracenou odvahu a ukázalo, že i slabší národ se může bránit silnějšímu. Než se obě armády z bojiště odpoutaly, Warren nechal most na druhém břehu řeky strhnout, aby lépe ochránil Stirling před přímým útokem a svými lidmi se stáhl do Berwicku. Skotové získali od pobitých nepřátel velkou kořist s velkým množstvím zbraní a výstroje, která byla ihned využita pro jejich vlastní potřeby. Hrad Stirling nějakou dobu ještě odolával, ale slíbené posily nakonec nedorazily a tak hrad brzy padl Skotům do rukou. William Fitzwarren, který v bitvě u Stirlingu přišel o svého syna, byl zlomený muž a po pádu Stirlingu byl Skoty zajat a uvězněn. I když byl poté vyměněn za jiné zajace, z porážky a následném vězení se již nevzpamatoval a o 2 roky později byl prohlášen za mrtvého. Marmaduke de Thvenk byl také po kapitulaci Stirlingu uvězněn, ale později byl vyměněn za jiného skotského šlechtice, takže tyto události přežil. Angličané byli po bitvě zlomeni a zahájili kvapný ústup na jih. I když si nadále udržovali početní převahu a zbývalo jim stále ještě 200 těžkých jezdců a 5000 mužů pěchoty, jejich morálka utrpěla citelnou ránu. Sir Warren, hrabě ze Surrey, do Berwicku prchal tak rychle, že opustil nejen svou armádu, ale celé jižní Skotsko a nechal ho svému osudu, i když všem slíbil, že se brzy vrátí. Vydal se do severní Anglie, aby připravil zemi na odvetné skotské nájezdy a znovu sestavil novou bojeschopnou armádu. Ztráta kontroly nad Skotskem byla po bitvě Wallise a jeho mužů k plnému osvobození země. Skotové sledovali deprimované kolony anglických vojáků, které se roztroušeně vydali směrem k Falkirku. Zadní boje, tvořené pomalými vozy, markitánkami a pomocníky trénu, kteří nesli svá zavazadla často na zádech, brzy ztratili v plochém bažinatém terénu jihovýchodně od Stirlingu kontakt s bojovými jednotkami a byli vystaveni útokům Skotů. Bezbranní voskové trénu byly pobiti a jejich zásoby z vozů vypleněny, čímž si Skotové přišli na značnou kořist. Jízdní oddíly skotské armády sledovali ustupující Angličany po celou dobu a při každé vhodné příležitosti je znovu napadali a pustošili pomalu postupující kolony směrem k Berwicku. Přesto však tyto útoky byly omezené a jejich cíle byly patrně jen zásoby, neboť významného vojenského úspěchu již nedosáhly. William Wallace se převážnou částí svých mužů soustředil kolem Stirlingu, vítězně oslavoval a počítal kořist. Tento díl tedy končí. V příštím dílu uvidíte, jaké události vedly k osudové bitvě u Falkirku a co zapříčinilo pád Williama Wallace. Děkuji vám za pozornost a někdy zase naslyšenou.